aprendere. Pięknie wrócić do usłowy. Direkty, sedaki, haki. Ale uchybam takie skusynaki. A pojďme hop, hop. Pięknie pracujemy wrócić do usłowy. Hop, hop. To je ono. Zrychlej, udělej zájem. Pojďme, rychlejší údery. Hop, hop, hop. A čas. Výborně, vydýcháme se. Uvolňujeme. Nádech a výdech. Raz, dva. Raz, dva. Hop, hop. Hop, hop. Pojď, zkoušej si ten útok a obranu. Hop, pořádně. To je ono. Hezky uhýbáme, boxujeme. Pojďme, pojďme, útok, obrana. Zkoušej si, pojď, to je ono. Získali jsme tady asistenty, tak to musíme využít. Pojďte, zkoušej útok. A box, zkoušíme údery. Direktní zvedání, háky. Pojďme, vyzkoušej si sílu. Vyzkoušej si rychlost, techniku. Pojďme, pilujeme údery. Nahoru, dolů.